Zdravím vás, přátelé. Proč byste si měli koupit tady tuto knihu Skok do tmy? No, ze stejného důvodu, ze kterého jsem ji také napsal. A tím hlavním důvodem jsou emoce. Ono totiž platí, že to, co je v našem životě spojeno s emocemi, to si pamatujeme. A pamatujeme si to velmi dlouho. Nikdy to z té naší emoční paměti nezmizí. A přesně o tom je i ta knížka. Ona to totiž není taková běžná edukační knížka, jakých je spousta. Nic proti ním samozřejmě, ale je to příběh, je to román. Je to příběh, ve kterém se možná i vy sami poznáte. A spolu s tím hlavním hrdinou zažijete úplně stejné pocity, stejné situace a samozřejmě i stejné emoce, jako zažívá on. To znamená, že se mu rozpadl vztah, že má existenční potíže, že má nízké sebevědomí a vlastně ztratil jakýkoliv smysl života. Ale ta pointa té knihy je v tom, že on to dokázal změnit, že on začal používat a pochopil hlavně principy a pravidla, která jsou univerzální, která vždycky fungují, pokud se používají. A proto zjistil vlastně, proč to je a jakou hru má hrát. Ono dneska totiž spousta lidí hraje hru, která není jejich a ani o tom možná neví, akorát se necítí jakoby dobře, protože mají pocit, že nejsou na správném místě. A to pochopení toho hlavního hrdinu je samozřejmě spojeno s emocemi a proto jsem si jistý, že vlastně ta pravidla a ty principy si velmi dobře zapamatuje i každý čtenář. A proto si myslím, že ta knížka může být pro vás zajímavá a velmi důležitá. Ale nakonec to rozhodnutí, jestli v životě chceme udělat tu změnu, je na každém z nás. Někdo se proto rozhodne, někdo rezignuje. Ale možná, že ta knížka může být takový poslední kamínek, který vás vlastně donutí zamyslet se nad tím, jestli opravdu do té změny nechcete jít. A já vám přeju, ať se vám to rozhodně podaří. Ještě poslední věc, velmi se mi líbí citát, který s tímto také souvisí a ten citát zní: pokud je pro vás investice do knihy, semináře nebo kouče příliš vysoká, tak se zamyslete nad tím, kolik vás bude stát, jestli budete stát na stejném místě ještě další rok. A to je přesně to, co bych vám nikdy nepřál, abyste zažili. Protože to nejdůležitější, co tady máme, tak to je náš čas. Přátelé, mějte se krásně.